této chvíli jsme v bodě 31. Závěr. Já konstatuji v tomto bodě, že nikdo již nic jiného nemá, žádnou připomínku, námitku. Prosím tedy předsedu návrhového výboru, to znamená Martu Šorofovou, aby nás seznámila s celkovým počtem dnešních usnesení, neboli za obě zastupitelstva, za obě ty poloviny, které jsme celkem přijali. Tak celkem jsme přijali 14 usnesení, takže jsme projednali většinu těch bodů, které jsme projednat měli. Dobře, děkuji. Tímto, dámy a pánové, než ukončíme dnešní zasedání, tak vás chci seznámit s celkovou účastí. Z 45 členů zastupitelstva bylo v průběhu jednání přítomno 42 členů zastupitelstva, omluveni byli 3, neomluveno 0. Já vám tímto děkuji za účast, končím dnešní zasedání v čase 15.47 a další zasedání zastupitelstva bude probíhat ve čtvrtek 9. června tohoto roku 2022. Těším se na setkání s vámi a přeji vám hezký zbytek dnešního dne a děkuji. Technická tam byla, pane Dohnale, technickou jste ignoroval moji, proč? Protože jste ignorant, evidentně. Sorry jako. Pěkně to se bylo. Lepší než rasista, ne, co? Tak se zase pochválte, co jste dneska udělali hezkýho. Nějak tomu nerozumím. Sandra, no stojí, no. Stát bude, dokáže nespadne. Ale než někdo obydlí, a ubíjáš u chlév je slabý výraz.